Tak my vás zdravíme už tady s naším hlavním aktérem a pínkou. Jak jsem pro něj šla, tak jsem vám to nenatáčela, protože už to vzáte všichni na paměť, jak pro něj chodím na pastvu. Ale teď ho půjdu vyčistit a chci mu trošičku rozčesat, nebo hodně rozčesat a trošku zastřenou hřívu. Takže jsem si vzala tady toho pomocníka, který ho ode mě znáte. Je to rozčesávač od Elliotu a občas na něj mívám, nebo občas celkově na produkty od Elliotu mívám slevový kód. Takže nás určitě sledujte na Instagramu, ať vám to neunikne. No a já si myslím, že kouká. Já si myslím, že už je na čase po zimě ho trošičku jako zastřihnout a udělat ho trošku krásným, protože teď na jaře jsem to ještě nedělala, takže už vypadá tak jako, no, už je na čase. Ještě taková malá vsuvka, pokud se vám zdá a pět divně flekatej, tak je to kvůli přelínávání a všechno se dozvíte na konci videa, takže se nebojte a vydržte, nic se neděje, jenom prostě má takovou zvláštní barvu právě v období přelínávání. Tak a pína je nějakým způsobem vyčištěný, já jsem vám ukázala jenom kousek z toho, ale jak můžete vidět, tak tu hřívu má furt takovou vošklivou, ještě jsem mu ji ani nerozčesávala, takže tady to je úplný před, plus tady má ještě takhle vydrbaný kus, jako každou zimu, když žere seno z kruhu, ale tak ono mu to zase rychle doroste, takže jak můžete vidět, tak ta hřívu je fakt taková hrubá, ještě prostě nerozčesaná, zalepená, vošklivá. Takže tady máte takový před, já to budu teď rozčesat. Zatím jsem žině teda jenom rozčesala, ještě nejsou ostřihaný, ale můžete vidět, že jsou zase krásně jemný. No a už jsem i rozčesala a nastříkala tím rozčesávačem Vocas a ten můžete vidět, že je fakt krásný, úplně jemňoučkej. Jinak ještě prosím vás, takhle si za koně nikdy neklekejte, jo? Tohle je na moje bezpečí, na moji zodpovědnost a Apínovi věřím, ale vy to tam to určitě nedělejte a střihejte nějak jako z rozumného úhlu, jo? Tak já jsem Apim už mykla nějakých, já nevím, 10-15 cm, ale můžete vidět, že ta dílka je furt krásně takhle ke spinkám, což si myslím, že je naprosto ideální dílka a jsem s tím spokojená. Doufám, že Apinka taky. Tam leží žerlinka. Tak já se budu vrhnout na sedlání, jinak jak vidíte, tak já mám Apinku věčně takhle na volno, ani není uvázaný, jenom prostě takhle stojí, protože to je moje milovaná láska, nejlepší, viď? No, ale to jsem nechtěla říct. Chtěla jsem říct, že co se týče výběru těch podsedlovek, tak vede ta fialová, i když jenom o kousíček, fakt jako asi o 30 hlasů, ale dneska teda beru ven fialovou. Kdybych věděla, že vyberete tuhle, tak ní vemu i čabraku, ale bohužel. Takže půjdeme jenom takhle s Dečkou a já vám tady dám asi teď časozběr sedlání. Tak já mám nasedláno a já vždycky, když sedlám, tak dávám podbřišák na první, max na druhou dírku. Že ho má fakt jako extrémně volnej a utahuju až potom, co dojdu na jízdárnu a nebo někam zavést, nebo prostě nenasedám hned, nechám mu vždycky chvíli, aby se mohl odfouknout. Takže my jsme takhle připravení a můžeme vyrazit. Tak my už jsme vyrazili, jak můžete vidět, a trošičku fouká, takže doufám, že mě tady slyšíte. No ale co jsem chtěla říct, jo. Jak mám ten nový mobil, tak koukejte, z čeho jsem odvařená. Prostě, že to má ten oddálený záběr. Já vím, že vy to asi všichni znáte, že to třeba na mobilech máte, ale já jsem to nikdy neměla. A koukejte, jak je to boží, vy prostě vidíte úplně strašně moc jako kolem nás. A já se hrozně těším, až s tímhle právě budu natáčet vlogy. Ale já si myslím, že vám teď natočím asi cestou nějaký kus na louce nebo něco takového a ozvu se vám, až potom budu v lese, až se proběhnem.
Tak jo, my jsme si teďkon zasválali hezky v lese a Pína se vyfrkává. A já jsem udělala takový pokus, že jsem dala na zadní kameru ten oddálený záběr. Jak to bude vypadat, viděli jste to sami, mám tam teda úplně obří ruku, vypadá to strašně. Ale je tam vidět docela dost, což je fajn, ale drží se mi to mobil pěkně na prd. Takže si myslím, že tohle úplně praktikovat nebudu. Škoda, že nejde oddálit takhle přední kamera, když se natáčí, to je škoda. Ale tak co, zvládli jsme to doteď, zvládneme to i teď. No a my jsme teda trošku zadýchaný, protože se pak Apína docela rozběh, tak jsem ho nechala. A teďko nás čeká ještě tady jeden krásný kopec, který taky vycváláváme. Takže uvidíme, jestli vám něco natočím. Asi jo, ale bývá to tady docela divoký, protože tady Apína fakt jako zabírá. Takže jsem na to zvědavá a jinak je dneska úplně láska jako vždycky. No, co vám budu povídat? Tak kopec jsme vyběhli, teď ještě vyklusáváme, vidíme, nebo vidíte, že Apína pod svalu vždycky vyklusává docela statečně, ale huj, už se uklidňujem, musím teda říct, že mi dal pěkný záhul. Tak my máme docváláno, lomeno dotryskáno, protože potom, co jsem vypla natáčení, se Apína jako roztryskal úplně hrozným způsobem, úplně jsem ho pustila a on zabíral jak nejvíc mohl. Ale my jsme v tom kopci na tohle zvyklí a vím, že tam si to můžu dovolit a fakt ho vždycky pustím úplně jako do maxima, co chce. A je to hrozně super, je hrozně úžasný mít koně, kterýmu můžu věřit na takový úrovni, že si můžu dovolit ho v plném trysku prostě pustit z otěží a prostě vím, že mě nesklame. Takže to bylo super, hrozně jsem si to užila. Teďkon teda už jako jdeme krokem, musíme se trošku vyfrkat taky po tom výkonu, když mě padají otěže. Vole, jsem se lekla. Opí! Tak já myslím, že běhání bylo dneska dost. Já jsem si teďko ještě jednou poklusala, ale to už jsem vám nenatáčela, abych si to mohla trošičku víc užít. A teď už půjdeme asi většinu času krokem a je konečně čas si s váma trošku pokecat, protože na začátku té výšky prostě většinou cváláme a tak a není úplně čas si s váma povídat. Ale chtěla jsem vám říct, že i přesto, že jsem tady teďko nebyla dlouho aktivní, nebo dlouho, no poměrně jo, tak furt jako fungujeme, furt se dějou v našich životech nové věci, jenom bohužel prostě jsem neměla úplně možnost vám to natáčet, víte se mi, jaká byla kvalita zvuku u předchozího videa, že to bylo fakt na prd. Ale co nás čeká teďko v nejbližší době, tak v neděli nás čeká Apího první fyzioterapie, jsem na to hrozně zvědavá. Už jsem ji měla naplánovanou přibližně před rokem, řekněme, ale s jinou paní a ta bohužel nějakým způsobem přestala komunikovat, takže se k tomu jako už nějak jako neschýlilo, ale teďko už máme domluvený termín, čas, všechno, takže v neděli čeká Apího první jeho fyzio a jsem hrozně zvědavá, co se dozvíme. No a my teďko jsme na takovém krásném místě, já vím, že vy tady vidíte úplný prd, jo, ale je to tady fakt hezký, já to mám strašně ráda. No, a už zase kecám blbosti. Já prostě, jak jsem dlouho nenatáčela, tak prostě melu 8:55, takže to prosím vás pro tentokrát omluvte, příště už budu zase jako v pohodě, už se trošku dám dokupy, ale dneska je to takový trošku zmatený, no, ale jinak si to dneska krásně užívám. Jak když jsem takhle s Apínou na výšce a je právě třeba takhle krásně, nebo já nevím, jsem v takovém rozpoložení, tak jsem úplně strašně vděčná za to, co prostě v tu chvíli prožívám, že prostě koukněte se, jak je tu krásně, jsem tady na svém milovaném koni, který je prostě úžasný, je mi dobře, všechno jak má být a prostě prožívám teďka hrozně takovou hezkou chvilku. Tak jsem se o to s váma chtěla podělit a musím říct, že já ale tyhle chvíle prožívám na výškách hodně často. Nejvíc to přišlo tady ty chvíle loni, taky takhle na jaře, mám o tom nějaký video, proč jsem jako, nebo jak jsem začala jezdit víc na výšky, něco takového, určitě to najdete, nějaký vlog tady u mě.
A právě před rokem, touhle dobou, jsem si nějak tohle to všechno začala uvědomovat mnohem víc. A od té doby musím říct, že celkově toho koně a ty chvíle na ně vnímám úplně jinak než dřív. A je to strašně nádherný, osvobozující a prostě přeju každému z vás, aby tady ty pocity zažíval. Je to prostě krásný, co vám budu povídat. No a už zase jsem se zapovídala někam, kam jsem nechtěla. Ale aspoň jsem se mohla takhle s váma podělit o tady ty své pocity. My už vlastně celou dobu jdeme prakticky jenom krokem, takže na tom není už úplně nic zajímavého dneska. Ještě mě vlastně napadla jedna věc. Ono už to není zas tak vidět, ale možná jste si všimli, že Apína je takovej dost tmavej teďkon. A je to způsobený tím, že on přelínává a v zimě je vždycky takovej až skoro černej a v létě zase jakoby spíš dorezava, jo? Já vám tady schválně teďkon dám fotku, jak Apínka právě vypadá v zimě, nebo teda se zimní srstí. A teď fotku, jak vypadá z letní. No a musím říct, že když jsem na Instagramu přidala fotku z výšky, kde byla vidět jenom takhle jako hlava a krk a byl ještě jako více zimní srstí, tak se strhla docela jako lavina toho, že to není Api přeci. A nikdo se mi nevěřil, že to je Apína. Takže prosím vás, ano, vidíte, že už jako se ukazuje ta jeho krásná letní světlá srst. Ale když tak mi dejte vědět dolů do komentářů, jestli máte taky takovýhle chameleony, spoustu z vás mi právě na Instagramu psalo, že jo, že v zimě máte úplně jinou srst než v létě. No, takže bych jenom tak jako chtěla uzavřít tady ty spory, jestli to je Api nebo ne, že Apína to opravdu je. Tak my už jsme dorazili do staje a Pínka už je takhle odsedlanej. Budu ho akorát ještě přečistit a dát mu ňaminku, což vám pak ukážu. Ale ještě k tomu zbarvení. Tady můžete vidět, jak má už jako prsa úplně vylínaný do té světle hnědý. A třeba tady ve spod krku je furt úplně černý, jo? Takže můžete vidět fakt ten extrémní rozdíl. Já to takhle přiblížím. A vypadá teďkon asi tak nějak jako takhle. Je prostě flekatý jako dalmatín. Tak já Apínku vždycky pustím takhle na volno, jak víte, mezi tím, co uklízím cajky a teď jsem mu ještě udělala sváču. Pokud vás zajímá, co mu tam dávám, tak koukněte na předchozí video, kde ukazuju, jako, jaký krmení pro něj mám. Takže mezi tím, co si Apína bude teď tady pochutnávat na sváče, tak já si jdu uklidit věci. No, chtěla jsem si jít uklidit sedlo, ale vypadá to, že tady máme nějakýho návštěvníka. Čau, mauzíku. Takový malej reminder, nikdy nezapomínejte umývat udidlo, pokud jste se teda nenamáte ty kožený části, ale já to teďko dělám jednou rukou, takže mi to úplně nejde, ale ve spoustě stájích se udidla nemejou a mně se z toho vždycky úplně ježí chlupy všude na celém těle, prostě umývejte udidla a pokud se to ve vaší stáji třeba ještě nedělá nebo takhle, tak se pokuste to zavést, protože za mě je to základní jako hygienická záležitost, co se týká péče o koně. Takže nezapomínejte umývat udidla. Tohle vám musím natočit, to je tak strašně komický. Tady máme takhle vyřezanou hlavu koně a... A Pína k tomu už hrozně dlouho čuchá a furt to zkoumá. To je asi nový kámoš, co Apíno? Takže Apínka je napapaný, já mám věci uklizený, tak jsem si říkala, že se s váma tady ještě takhle společně rozloučíme, než ho odvedu. A doufám, že jste si tohle video užili, stejně jako my jsme si užili dnešní výšku. Za mě to bylo úplně super. Doufám, že se vám video líbilo a určitě se můžete těšit brzo na nějaký další, vzhledem k tomu, že už můžu konečně normálně natáčet, už kam ty jdeš. Takže určitě brzo bude další videjko. A to bude asi všechno. Apína už je nedočkavý, takže razíme na pastvu. Mějte se hezky a papa.